Je sobota večír a to je čas pro výsledky slosování hry Loto. Dnešní výherní čísla jsou 9, 17, 21, 29, 46 a 47. Vylosovaná barva bílá. Losovalo se taky výherní sedmičíslí v doplňkové hře Šťastný číslo, ve který se hraje o 10 milionů a další ceny. V příští hře Loto hrajeme opět o mnohamilionový jackpot. Další slosování hry Loto je už ve středu.